Útočník Dominik Kubalík a golman Pavel Francouz si vyměnili výstroje. Oblékání do netradičních chráničů v podání obou reprezentantů už jsme vám ukázali. Stejně jako ránu, kterou Pavel Francouz sestřelil při rozcvičování plzeňského kanonýra v brankářské masce. Teď zbývá jediné, zjistit, jak dopadl jejich souboj v nájezdech. Karty byly rozdané, kolikrát z pěti nájezdů tedy útočník Pavel Francouz překoná golmana Dominika Kubalíka. Jdeme na to! Pavel Francouz proměnil 2 nájezdy z 5. To rozhodně není špatná bilance. V podstatě pořád jsem v bráně, ale dneska jsem stál třeba na hráčských brusích třeba tak po 4 letech a už jenom ty bruse sami o sobě je velký rozdíl pro mě, protože já vlastně od malička sedím na brankářských a ty mají trošku jiný sklon a je to velký rozdíl. Pokud by oba byli ve svých klasických výstrojích, určitě by s výsledkem 2 úspěšné nájezdy z 5 byl spokojený i Dominik Kubalík. Ten zase obstál v brance. Oba ale po netradičním testu potvrdili, že se raději budou držet svého klasického řemesla. Dominik Kubalík útočení a Pavel Francouz chytání puků. Ta vesta je taková divná. Betony, tam hodně podvazků a se to moc nedrží, takže no, chytat bych nemohl. Já jsem byl v začátku obránce, ale to bylo fakt jenom chvilku, protože já jsem měl v sobě právě takový ten záchranářský půl, že jsem stejně byl pořád toho našeho golmana, snažil jsem se mu tam všelijak pomáhat, tak pak zjistil, že byl asi jednodušší mi dát taky do brány a pak už jsem tam zůstal. No.